Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Anděl Páně zvěstoval Paně Marii. Jsem služebnice Páně. Za nás, svatá Boží rodičko. Aby nám Kristus dal účast na svých zaslíbeních. Modleme se, Pane, poznali jsme andělské poselství o vtělení Krista, tvého Syna. Vlej nám, prosíme, do duše svou milost, ať nás jeho mučení a kříž přivede ke slávě vzkříšení. Skrze Krista, našeho Pána. Sestry, bratři, všechny vás vítám ke společenství modlitby, ať jste zde s námi v bazilice, anebo spojeni přes televizi Noé, anebo internet. Budeme se modlit za kněze, modlitbu růžence, v rámci růžencové štafety za posvěcení kněží. Myšlenka růžencové štafety je prostá. Každý ze zúčastněných kostelů ve více než 50 zemích světa dostane přidělen jeden růženec a také konkrétní čas, kdy mají lidé vzdávat Bohu díky za všechny kněze a prosit o to, aby Panna Maria, Matka kněží, přijala všechny své syny do své ochrany a mateřské péče. Počínaje půlnocí v pátek 3. června 2016 se celý svět postupně začne ovíjet řetězem modlitby u příležitosti celosvětové růžencové štafety za posvěcení kněží. Významný irský kněz Patrick Peyton neúnavně opakoval, rodina, která se společně modlí, zůstává spolu. Jako součást jedné rodiny, církve, jste i vy zváni, abyste se přidali k milionům modlících se lidí po celém světě. Je to příležitost, abychom všichni pozvedli svá srdce k Bohu a prosili za své kněze při plnění jejich poslání
aby jim Bůh skrze naše modlitby žehnal a zahrnul je svými milostmi potřebnými ke kněžství, aby prostřednictvím tohoto celosvětového společenství modlitby pocítili naši vděčnost a podporu a také, aby vytrvali v jednotě s Kristem a jeho církví a svěřené Pánovu státce bezpečně vedli až na pastviny v Božím království. Chceme se také duchovně spojit s oslavou jubilea kněží v rámci svatého roku milosrdenství, které s kněžími celého světa slavil dopoledne papež František ve Vatikánu a které událost televize Noe přenášela živě. S vděčností chceme také převzít i my štafetu modliteb za kněze, kterou nám předává bazilika nalezení svatého kříže a narození Panny Marie v Częstochowie v Polsku. A děkujeme, že se smíme do tohoto pramene modlitby zapojit. K této významné události nám papež František prostřednictvím kardinála Pietra Parolina posílá své apoštolské požehnání. Říká, svatý otec se modlí, aby naše blahoslavená matka vždy vedla a chránila všechny kněze, kteří se zasvětili radostnému a nepostradatelnému poslání hlásat evangelium a nabízet Božímu lidu skrze slavení svátostí blízkost, slovo a sílu Kristovu, jeho svatost a lásku a vděkem svěřuje kněze i všechny, kdo se připojí k této iniciativě do přímluvy Panny Marie. Královny posvátného růžence a s radostí uděluje své apoštolské požehnání jako znamení milosti a pokoje. Nyní se v jednotě s účastníky této štafety budeme modlit bolestný růženec za posvěcení kněží. Věřím v Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, i v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Poncem Pilátem, byl křižován, umřel, pohřben jest, sestoupil do pekel, třetího dne stal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí po pravici Boha Otce všemohoucího, odtud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení těla a život věčný. Amen. Otče náš, jen si na nebesích, posvěcej jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Jako i my odpouštíme našim viníkům a neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zla. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš, v kterého věříme. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš, v kterého doufáme. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš, kterého milujeme. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, i nyní, i vždycky, a na věky věků. Amen.
Otče náš, jen si na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme naši viníků. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš, který se pro nás krví potil. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš, který se pro nás krví potil. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš, který se pro nás krví potil. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš, který se pro nás krví potil. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš, který se pro nás krví potil. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš, který se pro nás krví potil. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš, který se pro nás krví potil. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš, který se pro nás krví potil. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš, který se pro nás krví potil. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš, který se pro nás krví potil. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, i nyní, i vždycky, na věky věků. Pane Ježíši, odpusť nám naše hříchy, uchraň nás z pekelného ohně, přivedte všechny duše, zvláště ty, které Tvého milosrdenství nejvíce potřebují. Otče náš, jen si na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš nezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme naši viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Zdravas Maria, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš, který byl za nás bičován. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen.
Zdrávs Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl za nás bičován. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti našeho. Zdrávs Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl za nás bičován. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti našeho. Zdrávs Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl za nás bičován. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti našeho. Zdrávs Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl za nás bičován. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdrávs Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl za nás bičován. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdrávs Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl za nás bičován. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdrávs Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl za nás bičován. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdrávs Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl za nás bičován. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdrávs Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl za nás bičován. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, nyní i vždycky, a na věky věků. Amen. Pane Ježíši, odpusť nám naše hříchy, uchraň nás zpravného ohně, přiveď do nebe všechny duše, zvláště ty, které tvého milosrdenství nejvíce potřebují. Otče náš, jen si na nebesích, posvěcej jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes, a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Zdrávs Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl pro nás trním korunová. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdrávs Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl pro nás trním korunován. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdrávs Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl pro nás trním korunován. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Zdrávs Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl pro nás trním korunován. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné,
nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl pro nás trním korunován. Svatá Maria, Matko Boží, kdo za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl pro nás trním korunován. Svatá Maria, Matko Boží, kdo za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl pro nás trním korunován. Svatá Maria, Matko Boží, kdo za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl pro nás trním korunován. Svatá Maria, Matko Boží, kdo za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl pro nás trním korunován. Svatá Maria, Matko Boží, kdo za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl pro nás trním korunován. Svatá Maria, Matko Boží, kdo za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Sláva Otci i Synu i Duchu Svaté. Pane Ježíši, odpusť nám naše hříchy, uchraň nás z pekelného ohně, přivěď ve všechny duše, zvláště ty, které milosrdenství nejvíce potřebují. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako my odpouštíme našim viníkům, a neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který pro nás nesl těžký kříž. Svatá Maria, Matko Boží, prosť za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který pro nás nesl těžký kříž. Svatá Maria, Matko Boží, prosť za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který pro nás nesl těžký kříž. Svatá Maria, Matko Boží, prosť za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který pro nás nesl těžký kříž. Svatá Maria, Matko Boží, prosť za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který pro nás nesl těžký kříž. Svatá Maria, Matko Boží, prosť za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který pro nás nesl těžký kříž. Svatá Maria, Matko Boží, prosť za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který pro nás nesl těžký kříž.
Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Zdráva s Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který pro nás nesl těžký kříž. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva s Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který pro nás nesl těžký kříž. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdráva s Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který pro nás nesl těžký kříž. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. Jako byla na počátku, nyní i vždycky a na věky věků. Amen. Pane Ježíš, odpusť nám naše hříchy, uchraň nás pekelného ohně. Otče náš, jen si na nebesích, posvěcej jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Zbav nás od zlého. Amen. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami, a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl pro nás ukřižován. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl pro nás ukřižován. Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl pro nás ukřižován. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl pro nás ukřižován. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl pro nás ukřižován. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl pro nás ukřižován. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl pro nás ukřižován. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl pro nás ukřižován. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl pro nás ukřižován. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami
a požehnaný plod života Tvého Ježíš, který byl pro nás ukřižován. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Sláva Otci, Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku i nyní i vždycky, a na věky věků. Amen. Pane Ježíši, odpusť nám naše hříchy, uchraň nás pekelného ohně, přiveď do nebe všechny duše, zvláště ty, které tvého milosrdenství nejvíce potřebují. Zdráva z královno, Matko milosrdenství, živote svatosti a naděje naše, buď zdráva, tobě voláme vyhnaní synové Evy, tobě zdycháme lkajíce a plačíce v tomto sezavé údolí, a proto orodu naše, obrať k nám své milosrdné oči a Ježíše, požehnaný plod života svého, nám po tomto putování ukaž, o milostivá, o přivětivá, o přesladká Panu Maria. Oroduj za nás, královno posvátného růžence, aby nám Kristus dal účast na svých zaslíbení. Modleme se, Bože, tvůj jednorozený syn nám svým životem, smrti a zmrtvých stáním získal věčnou spásu. Dej nám, prosíme, když po svátém růženci blahoslavené Panny Mario těchto tajemstvích rozjímáme, ať také podle nich žijeme a dosáhneme toho, co slibují. Skrze Krista našeho Pána. Modlitba jeho svatosti Benedikta 16. za kněze. Pane Ježíši Kriste, věčný veleknězi, ty jsi nabídl sám sebe Otci na oltáři kříže a vylitím Ducha Svatého si svému kněžskému lidu dal podíl na své vykupitelské oběti. Slyš naše modlitby za posvěcení kněží. Dej, ať se všichni, kdo byli vysvěceni ke svátostnému kněžství, stále více podobají tobě, božskému mistru. Ať hlásají evangelium s čistým srdcem a svědomím. Ať jsou pastýři podle tvého srdce. Za jediný cíl si kladou službu tobě a tvé církvi a vydávají zářný příklad svatého, prostého a radostného života. Na přímluvu nejblahoslavenější Panny Marie, Matky tvé a Matky naší, přiveď všechny kněze, jim svěřené věřící, plnosti věčného života, kde žiješ a kraluješ s Otcem a Duchem Svatým na věky věku. Amen. Nyní ještě oznámení. Příští ružencová štafeta bude v příštím roce 23. června 2017. My se opět chceme spojit v modlitbě za kněze, za jejich posvěcení, aby tento svět poznal Boží lásku a žil v pokoji a míru. Nyní duchovně předáváme ružencovou štafetu na další místo modlitby, a tím místem je Bazilika Panny Marie Růžencové v Pompejích, Itálie. Děkuji všem, kteří se s námi modlili a prosíme, aby se všem kněžím dostalo na příjmu Panny Marie všech potřebných milostí a darů Ducha Svatého k naplňování jejich poslání, aby mohli co nejlépe sloužit těm, ke kterým jsou poslání. Amen.